Máme tady nalezenou 200 korun. Tady nad hřištěm číslo A u prvního pivního setu nad kurtem. Jsou tady nějaký vypadlý penízky. Vypadá to, že tady někdo ještě sedí, tak když tak dosedíte tady na prvním piknikáči nad kurtama, tak si říkáte pro vypadlý prachy. Já jsem chtěl, že se chybá v tady.
Dohrání aktuálních zápasů se připraví Jenštej a Petrovice a Proudy proti Stornováč dál. Vidíte to tady?
Ma
byl to fakt fajn, jako jo.